Ahoj, zase u dalšího videa z Autostru Pát 8. Jo, čekaj, jsem to. Nebudu začát tam, kde se nebo se skončí Autostru. Ne, já už jen se skončí. Ok, tady si dojdi čas, že jsme skončili, že už jim jde. Já jsem zažidej, kdy se jak ty nemáš pitnou. Tak.
Jože, jsem? I'm supposed to tell you, the key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay? Friends! Children! I need your help! Where are you? Yes, coming! I'm coming! You go, I should check. Where's the way I could Takže konečník, jedině baterka. Takže baterku tu. Rozumí, ale... Sějí baterii. Ale... Já se třeba utíkat, před někým. Jako... No, a my se tím. Jako jí celý jaký. Upuštěný. A... Jsme tu. Já jsem si z toho vše vede. Přijde k zánatici. Tak se musím vrátit. Přijde. Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha. Subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866. The fumes are real. So that's going to... There was no alteration to the footage at all? No trickery? None. In June of 1943, you recorded three instances of spontaneous bleeding. A half a dozen test subjects began to develop brain tumors. Yes. The autopsies revealed that the tumors were pure lead. It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States? Cool. I have my theories. My homeland in those years. Mm-hmm. It's impossible to understand the things we felt, what we believed. The overwhelming fear. Ecstatic rage and English words are insufficient. More than hope. A human mind in that environment is capable of experiencing. You're saying the experiment needed a proximity to death, to overwhelming madness. Only a test subject who had witnessed that of horror was capable of activating the agent. Do you believe your test subjects achieved something supernatural? No. Do you think that they contacted something supernatural? Nothing is supernatural. Then what was it? You said Project Wallrider was a gateway. A gateway to God. Is this it? Thank you. Řekni, kdy se spíče. Kdy se tu skláváme? Jo,
kind of same. And you got to do yourself. You have to find Vernicke. Only way. To mercy, she's ill, but she flesh your chance and missed you. Musím říct, že ten kyčení je tady. Dokonce. Já jdu pokud. Dokonce, ok. Já musím. No ale. Wait, to je existující. Mamo. Kde mám tu bateku? No se jednu. To je zůzá, že jste už je. Jsem dvě. Hej, kliká. Hej. Vyhle, ten klíš potřebuji, ale... Nemo. Jsi já jistý tam. Vyhle, já už to vidím. Jel jsi? Bude skákat nebo? Ty kdo, tak on dopustí, že to je to třetí. Nemůžu. Bože, děláš to ne, Majo si. No a já chci se ho tak si vrátit. Co vlastně nevíc. Já budu upatrný, já tady si můžu dít. Jsem to zbyt. Já je to počím. Jsem to zjádný. Jsem se to... To není nikdo z těch kdo. Všichni si liší? Yeah, please.
vody. Ne. Asi můžu vždycky, ne? Jo, ale nebudu dát okno, viď? Was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Speedrun, yeah, yes. Yes.
chcete zakončit už. Já už to jistím, to ne. Jdi jinou cestu ven. Tak si dělá sanu. Duši. Tady jsem aspoň nežil, tady je taková zima, díky se ty stěny, to jsou zvedu. Tohle se by viděl, že jo. S těmi vojákama, co to s ním udělal. Vidí, kdo je co šel do pro mě sem, ty jo. Jen tak si prostě řekl, že jo. Určitě jsem se musel vypadat, jo. Slyšel na scénu. Ne, tebe volvaj, že už to vidím, no. Vidí se to. Já tady jdu do buku A, no. Což je modrý, že jo. To je červený, tohle je modrý. A tohle nepůjde. Nebo smusa. To se jí zase dořebám, to nebo smusí. A to bude? No jasně. Pak tady bude špikometr, jo, tady se, tady zemře. A, speedrun, no, tady, o, teď budu speedrun. Jo, jde se zloučený, to znamená... Špiklo! No more escape. Jde se to Kamera byl. On se tady píše. No, kusáka letvej, tím máme klid. On se na špilku nevrátí, ne? On se jde až do jacíčku. To je všude. Kam jít za mnou? Já si tady bude špikon. No jít sem. A on se jde dokumenty, víš co to je. No jdi. Discovered in my research a workaround. Turn into cells in human body. We serve as a detective. It's
the natural function of cells to produce molecules. But through psychosomatic dimension, we engineered the precise molecules necessary. Ta významnější by lidí věřili mi, že Ej, tady byl Miles. Služil s Miles i Blty. Můžu, Billy. To víme, co je. To bude, ne? To víme, co je. Fajn, Billy. Děláš si... Jako mám asi tejka, hra. Užíváte... To je stavka? Já už jim kud bez inspiraci. To je laboratoř, ne? To je taky má laboratoř. Ty někdo má? Čiáš. Tady vítáš. Tu mám věci, chcem. Jo, věci. Jsem přijel. Šej. Tady se udíkej, že jim špikl. Ale... Teď jdeme se na špikové konečně metrej. Skoro metrej, jo? Já jsem to utěvřený. Tady byly nějaký dveř. Hej, tu jsem jako mám úplně. Já budu komenty. Jsem tu pes, nevím, že jsou tady taky. Jaj. Mersi. Můžu si křít, já jsem tu. Ty neskočíš. Ještě jeden objekt. Tak to seš pěkně. Ty se skočíš o některé objekty. Co to tam dělá? Ty už nejde vajde. No a jak ty dveře, kámo. A tady jsem už byl, tady něco svění, vole. Něco tady je počítač, nějaký ty obrázky, ne? Tady nic svění. To je ty pěkná, to je prostě... To... Mám jít jako tu jima, jo? No tak já jsem mu víc. Kudy? Mám jít za tady. Je to otevřený. Ale... Je otevřen. Ty? Já se hajdu. Čím nikam jít ty stony. Takže tady... Co jde tady? Říkáš, že dává a to ří. Tu mám jít kam zase jdu. Čtyři. A kafe to je... To tady špíku byl úplně všude. To si děláš sem. Brky. Ne. Je to hlavní. Neříkám vám dávala to, že? Než do kafeterie, co? Je, jo, to byla nějaká náš, ne?
Book B. Jo, ale zase vyved... Bude se jít do tebe. To je pěkný. Živí se je tři? Živá to je? Noha. Vrát se, jo. Jo, ty vás pojich tří, ale já. To není moc dobrý. Když není moc se... Kafeterie. B003. Kafeterie. Tady. Máme si. Myslím, že už třeba nějaká je vezím duchem. Když ho to je takhle. Jo, oni si zložil, tebe to je už. Jasně, to je zemčený. No, to je to asi palička. No, ok. Můžu to již oba spát. Jo, já můžu dělat nemlčem. Tohle jsem všude já. Hej, teď to otevřím furt. Jo, a jak jsem se vlastně... Vidí, jo, mě se těch třinkách aspoň. Že jí, tady by měla být. Hehe, to je tu baterie. Oh yes. Did you do that? Oh. She didn't see. Thank you.
To jsou ty testy, že? Tohle je. To je zpět. Tak to vypustí. Oružice, ne? Větší kavolajda. Thank you.
God. Mira cómo se echa la luz, ¿no? Objective, disable Billy's life. Vidět, má to míň, ta víc, ale to bude asi sečí, jo. Rotten. Spaj. Jo, budem se vyšrat za tím. Čus. Tomorrow is...